Strana 59, cvičení 1. přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do Ačka společně. Pět týmů hrálo zápas každý s každým. Kolik utkání se sehrálo? Kdo jste pozorně poslouchali předcházející video, tak tam se vám radil takový vzoreček na výpočet počtů zápasů, když nějaký počet týmů hraje každý s každým. Jak to bylo? Počet mužstev krát ten počet mužstev minus jeden o jednoho menší, takže tohle to se vynásobí děleno dvěma. Takže jak to je v našem případě? Pět krát. Pět bez jedné jsou čtyři, tak to máme v té závorce, to vynásobíme. To je kolik? Je 20 děleno dvěma, rovná se 10. Takže tento turnaj bude obsahovat 10 zápasů. Podíváme se na řešení, jasný. Oni to vyřešili graficky. Udělali si tu tabulku a potom ty zápasy. Sečetli, sečetli ty, ta políčka. No a já jsem vám poradil ten vzoreček. Tak, co vy, B, přerušte video a zkuste samostatně. Za chvíli se porovnáme svá řešení. Tak, to bylo jednoduché. B. Sedm týmů hrálo zápas, každý s každým. Kolik utkání se sehrálo, tak se podíváme i hned na řešení 21. Zkusíme to s tím naším vzorečkem. Máme sedm týmů, o jedno menší, o jedno, bez jednoho je 6. 7x6 rovná se 42. Děleno dvěma, rovná se 21. Nemusím si kreslit celou tabulku a dokážu to pěkně vypočítat. Tak, a co je dál? Cčko. Na turnaj přijelo 16 týmů. Nejprve se rozlosovali do dvojic a každá dvojice sehrála zápas. Poražení byly z turnaje vyřazení. A vítězové sehráli zápas každý s každým, kolik zápasů se za turnaj sehrálo. Tak se podíváme na řešení. Tak přijelo 16 týmů, dvojice děleno dvěma, 8 postoupilo, 8 jelo domů, no a těch 8 udělalo tabulku, každý s každým. Takže to máme 8x7 rovná se 50. 6 děleno 2 rovná se 28 plus těch 8 zápasů. Celkem se sehrálo 36 zápasů. Tak sportovní slovní úlohy baví vás. Já si myslím, že jsou taky zajímavé.